splněný další úkol, byl trošku kratoučkej. Tak, co bude dál, jo, Kara? No, tu je ta část Detroitu, kterou si pamatuju, kterou znám, jako. Tady někde bydlel Eminem. V karavanu. To je jako na to, že v první misi nebo v prvním úkolu jsme hned zachraňovali děcko, tak druhý nic moc, a jsme jenom šli na autobus vyzvednout balíček a... Lidičko, mám to stáhnu na ty nízky nebo takhle v pohodě, já nevím. Get started down here, then you do upstairs. TV on. FPS na 30. Co by bylo tuhle blbost? To mi přijde se kouše ještě víc, jako. Okej, okay, tyjo. Čiže nemůže telefon odbírat odpadky, ať si to zvedne sám, přesně, týpek. Maybe. Depends on what you need. To je tady samá pizza. Yeah, I can get that. Yeah. I'll bring it tomorrow. Yeah, same place, you know. Ten tu má takový bordelu, borec. Má nějaký výzvy k zaplacení nebo kvůli nezaplacení, no. Windows 10 Game Mod, co to znamená? Teďka už je to ale v pohodě, ne? Do nastavení grafiky, teďka to řešit nebudem, už tak na příště teda, no. Hele, teď to běží v cajku na ty nízký.
To je, jo, on fetuje. Já myslím, že se ho tam honí. Myčka nefunguje. Aha. Tak jdeme mít nádobí ručně. Ty o té hra mi mějím nádobí. K čemu je game mod? A teď nemůžeme u nádobí, pak si budeme hrát. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Right away. Vidíš si pro něj sám ty šuliné. Start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Out of the way, for fuck's sake! I'm sorry, Todd. It won't happen again. Já jsem říkal, že mu nemám jít přes tu televizi. Sakra. On nasral teď. Půj, ještě jsem se stihl vypnout. That's a pretty toy. What's its name? Tak to zkusíme přenastavit až po tomhle úkolu. Přece nebudeme koukat na hokej, ne? Taky. Hmm. President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee. At the event, the president again praised CyberLife's role in the exceptional performance of the U.S. economy. She further announced the Department of Defense will acquire 200,000 Android combat units as part of her increased military spending. Je zajímavý, no, bojové jednotky androidů. Jak tam je napsáno? Wow. Ten tu má ale bordel. Nádhera. Vážená čtenářka.
A, vitamíny nějaký. O, tak ne. Tyho toho chlastu a všeho bordelu tam, to je šílený. Tyho, předtím jsem měl napsáno Karo, teď tam mám AX, jo, mě se to přepíná, aha. Je teda místnost, takže ještě okna, jo. Smrdí to tu. Tak, tady v pokoji je OK, teď jdeme vedle. Se chová kokot. Doufám, že po sobě aspoň spláchnu. Fuj. Ještě jsem to nemusel čistit já. Ten tu má takový mrtník. To je normální hovado. Já bych řekl, že takhle zlatíčko, ale to v pohodě, jako už se to neseká. Co pak je? Tak, vyvětráme taky. Ostat postel, či no tady má pěkný bunker. Bunker teda, pardon. In Wonderland. Hmm? Of course. A to je jako špatný. Mně to přijde docela v pohodě. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. What about your mother? Will she be home soon? You're very quiet. I hope I don't scare you. Your father said you chose my name. Kara, it's nice. How did you choose it? No, se nechce moc mluvit. Co je? Co mi to dala?
Já myslím, že tátovi se brala herák, ty vole, a to by byl průser. To by nás obě zastřelil. No, tak se to stejně mrzká, no. A takhle, má tam má mamku s taťkou, nebo... Taťka je asi on, ale mamku tam má. Čtyřlístek. Wow, to je trošku dojemný. Vypadá moc pozitivně. Vypadá na tátu s mámou. Ne, na tátu s malou. Tady je táta s mámou. To je máma bez ruky. Jo, to jsem já jako jo, Kara. Takže on mě rozbil, jo, proto jsem tam byl jako nová teda. Ty hajzle, pojď sem, já si jdu pro tu zbraň a zastřelím ho rovnou. Tady ještě něco máme. Šikovná, no, ale chtěla by to koupit papíry. Aby začala kreslit. Úplně už asi nic nebylo. Požádat teda o nové pokyny. Dobře, takže jdeme za týpkem dolů. Tady nic není, já bych mu radši sebral tu zbraň jako. No to už jsem četl. Tady už nic není, OK. Tak jdeme za té díkem, nebo za to díkem, nevím jak se jmenuje ten úchylný stařec. Měl bych něco uvařit. What are you doing? I'm playing. You're playing. Tak ty si hraješ, jo, ty vole. I think your dad's a low life. Huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? Těžká schizofrenie tohle, ty vole. Someone comes along, they just fuck it all up. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! Chudák děcko, ty vole. God. What am I doing? Loser svetovaný. I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. To je přesně ono, no. You know I love you, don't you? You know I love you. Jo, no, kdyby jsi měl rád, tak nefetuješ, debile, ty vole. Kde bereš na drogy, když nemáš práci?